Tak, pojedeme tady doprava, takže znamení. Zpomalte si, zpomalte. Jo. Tak a jedeme doprava, jo. Zrcátko jste si kontrolovala, že? Tak. Tady máme takový vhodný prostor, takže zastavíme, spojka, brzda. Tak, super. Tak a teďka si zkusíme to rozjíždění do kopce, jo. Není to nic složitého. Takže, když byste se podívala na to, co dělám já s nohama, jo, takže když jste v kopci, jo, není tady moc světla, ale dejme tomu, zmáčknu si pedál spojky a brzdu, že? Jsem v kopci. Zařadím si jedničku, vydržte volant, já volant nemám, já mám jenom pedály. A teďka, nic nebudete dělat víc nohama, vypustíte pedále, jo. Tak, přeložím pravou nohu na plyn a hned v tom i pouštím tu spojku, jo, podívejte se, jo. A na té spojce je takový bod, který zavírá to auto, jo. V tom momentu přestanete rychle pouštět tu spojku, jo. Ještě jednou. Levou nohu mám na spojce, pravou na brzdě. Tu pravou nohu přeložím na plyn, ale jak ji překládám, hned pouštím aj tu spojku, jo. A teďka je tam ten bod, kdy to auto už chce jít dopředu. Tam musíte zpomalit a hezky střídáte ty pedály, jo. Někdo to učí tak, třeba, že máte pravou nohu na brzdě, teďka pouštíte spojku a jak cítíte, že už to chce jet, tak prostě tu pravou přeložíte, ale zhasne motor, jo. Většinou těm žákům zhasne ten motor, jo, protože nemají ten cit v té noze, jo, ono záleží, jaký máte boty. Nastartujte, jo, takže takhle většinou těm žákům zhasne ten motor. Takže je lepší, jo, takovou variantu, že mám nohu na spojce a na brzdě, jo, zařadím si jedničku a teďka pravou nohu přeložím a hned pouštím i tu spojku, jo. Podívejte se, když to dáme ten pohled dopředu, jo, pustím tu brzdu, jo, a kolik jsem měl dozadu, 2 cm, jo, to je nic. Takže to je jedna varianta, vystihnout ten bod, jo, kdy to zabírá a v tom bodu, jak to začne zabírat ta spojka, zpomalím, jo. Ze začátku ji rychle pouštíte, aby vám to neutíkalo dozadu, ale jak to zabere, tak zpomalíte. Další varianta, jo, je zatáhnout si parkovací brzdu, můžete pustit pedály, auto stojí, je tak? Takže teďka levou rukou chytnete volant, zařadíme si jedničku, zmačknete spojku. Tak a tu pravou ruku dejte sem, jo, máte ji tam, ano, víte, jak se to odbržďuje. Malinko nadzvednu, zmáčknu, odbržďuje se směrem dolů. Teďka koukejte se dopředu na tu kapotu, dejte si pravou nohu na plyn a zkuste se normálně rozjíždět. To znamená, přidávám si trošku plyn, aby jsem měl nějaké otáčky, tak držíme ty otáčky, pomalu pouštěte spojku a až se začne zvedat ten předek auta. Vidíte, cítíte to, tak odbrzdíte, ale spojku pouštíte pomalu, jo, super. Ano, takže ještě jednou zastavíme, tak zase si zabrzdíme, dáme jedničku, máme ji tam, tak chytnete si co? Co si chytnu? Brzdu, ano. Parkovací a teďka zase, jako byste se rozjížděla, jo, takže přidám si trošku plyn, abych měl otáčky, pouštím pomalu spojku, jak uvidíte, že se zvedá předek auta, jo, a už odjistíte. A pomalu střídáte ty pedály, žádné rychle pouštění, jo, to je spojky, že byste to odbrzdila, to parkovací a hned pustila rychle spojku, to by bylo špatně, jo. Takže, co je to co? Je to klid. Jo, takže trošku pustíme auto dozadu, jo, uvolněte pedál brzdy. Nebojte se, nic nejde, já to kontroluju, když tak se podívejte taky do zrcátka, jo. Tak, aby jsme měli větší ten kopeček, aby bylo prudčí. Tak zastavíme, jo. Tak zase, jo, a zkuste sama, jo. Zkuste nejprve bez ty brzdy, takže spojka, brzda jednička. Tak, a normálně se chcete rozjet, akorát, že tu spojku pouštíte rychleji, jo. A když zabere, tak zpomalíte, tak pojďte, já si budu koukat. No, vidíte, hezky. Dobrý, zastavíme. A teďka to zkusíme s tou parkovací brzdou, takže zatáhneme. Nemusíte moc, jo, aby to prostě drželo. Puste brzdu, jestli to stojí. Jo. OK. Takže musíte dát ruku na tu parkovací brzdu a znova. Dáme si nějaké otáčky, aby tam byly třeba 1200. Jedničku máme. A normálně rozjíždíme se, jo. A už to chce jet, tak mu odbrzdíme. Jo. Hlavně nesmíte pak, říkám, rychle pustit tu spojku, jo. Aby to nezvládla. Tak, super.